popcorn, tím píme peťanku, pojď jako na zon. Teti, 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 tu, ty neděláte víc, píme tebe teruna, zjede se na kýt. Paterinka v omlety, tady půjde dekoru, máte te kolety, píme ty, pátu pojím teti bum, i zjede se ve sferu, popaká já pus, zjede mě tím keteru, tím běž se za pobus, o teti to rasem já, zjede mě tím chod. Cuéntame su primo. Me gusta.